milá mámo, přicházím ti přát, abys každé ráno mohla se hned smát, abys všechny starosti mohla odložit, abys tady do 100 let s námi mohla žít. Vítáme vás, maminky, babičky, ale také tatínkové a dědečci. 12. květen je den, kdy maminky slaví svátek. Obce a města připravují pro ně program, ve kterém vystupují děti i dospělí z místních spolků i sportovních družstev, aby maminkám poděkovali za všechno, co zvládají a že jsou. Jako například v Dubňanech. Maminko, mámo, co je to ráno? Ráno je sluníčko, oči tý mamičko, to je to. Jelikož dneska je ten významný den pro všechny maminky, tak jsme to tady oslavili s dětmi z Dubňan. Jaký program jste připravili? Byl bohatý, vystoupili děti z mateřských školek, potom Sokol v Dubňanech, Dubravěnka s cymbalovou muzikou z Dubňany, dále národopisný soubor Dubrava se svou cymbalovou muzikou Frajar. Já bych se trošičku pozastavila také u třeba toho vystoupení, to je Sokol. Kdo s nima nacvičuje? Nacvičují cvičenky holky ze Sokolu a právě, že jelikož sokolský sled se zblíží a holky to potřebovaly vyzkoušet, aby nedošly až vlastně na jeviště nebo na ten hřiště samotné, tak jsme jim dali tu příležitost. A to znamená, že budou reprezentovat i v Praze? Ano, pojedou i do Prahy. Neuvěřitelně i fyzicky náročné prvky děti předvedly v nacvičované sestavě s rekvizitami, za což od obecenstva sklidili velký potlesk. Město Dubňany připravilo opravdu nádherný program, na který se vždycky všechny maminky těší. Vy navštěvujete Den matek, tady tento program každý rok? Každý rok. Dá se říct. Máte tady třeba i vnoučátka, které tady vystupují? Já už ne, já už to mám všechno odrostlé. Já jsem tady měla 4 ze 6 vnuček. V čem vystupovali? Majoretky, Sokol a mateřská školka. Jak jste byli spokojeni s letošním programem? Mně se to líbilo velice. A co bylo takové nejhezčí pro vás? Čemu nejvíc takhle holduje? Největší bylo ty malé děti, to člověk z toho má. A pak Dubrava, protože jsem s ní, děti moje tam vyrůstaly. No a samozřejmě to, že se jdete podívat na to, co vás drží při životě, protože co je víc než ty děti a vnučky. Je to tak. Děti jsou smyslem života všech maminek a tak jim děti přinesly na oplátku za jejich péči program, který si všechny maminky zaslouží. Maminka je dle mého názoru jedna z nejdůležitějších osobností každé rodiny. Je to neúnavný člověk, je to takový detektiv, dokáže najít hračku v prázdném pokoji, ztracené šaty, je to skvělý manažer, organizátor, ředitel domácnosti, školních projektů. Maminka je pro mě vším a věřím, že tak mají všichni. Co byste všem maminkám popřál? Já bych jim popřál samozřejmě všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka, a aby její děti poslouchali i partneři doma a aby si ten den, mezinárodní den, užila a měla ten čas strávený jenom pro sebe. Krásným zakončením celého nedělního odpoledne byl národopisný soubor Dubrava s cymbalovou muzikou Frajar.
A my také přejeme všem maminkám, aby je nikdy neopouštěl jejich elán, se kterým přináší radost do života.